Pomozte mi prosím. Jmenuji se Amanda Berry. Potřebujete policii, hasiče nebo sanitku? Policii prosím. Dobře, co se tam děje? Byl jsem unesena a 10 let jsem byla nezvěstná. Teď jsem tady, jsem volná. Ženský křik prořízne odpolední ticho. Ruka zoufale vystrkuje skrz škvíru v bouřkových dveřích. Hlas se třese, je vyděšený. Pomozte mi, jmenuji se Amanda Berry. Ale Amanda Berry je už 10 let považována za mrtvou, všichni to vědí. Slavná věštkyně to dokonce oznámila v televizi. Její matka zemřela v přesvědčení, že její dcera je navždy pryč. Kdo je tedy tato žena a co dělala poslední 10 let? Odpověď je děsivější, než si kdo dokáže představit. Adresa 2207 Seymour Avenue. Běžný dvoupatrový dům v klidné ulici v Clevelandu, stát Ohio. Zvenku nic neobvyklého. Barva na fasádě olupuje, okna jsou zakrytá, ale v této dělnické čtvrti jsou domy často opotřebované. Nikdo tomu nevěnuje pozornost. Nikdo netuší, že za těmi zabedněnými okny žijí 3 mladé ženy v noční můře, spoutané, týrané a zapomenuté světem. Toto je příběh o tom, jak se tam dostali a o tom, jak jedna z nich našla odvahu riskovat všechno pro pár okamžiků svobody. Ale musíme se vrátit zpět, na začátek. Na horký letní den v srpnu roku 2002. Michelle Knight je 21 let a její srdce buší. Ne radostí, ale strachem. Dnes je den, který může všechno změnit. Dnes by mohla získat svého syna zpět. 2letý Joey jí byl odebrán před několika měsíci poté, co ho přítel její matky zranil. Muž se opil a způsobil Joeyovi zlomeninu kolena. Sociální služby zasáhly a Joey zmizel v pěstounské péči. Jmenuji se Jakub Miroslav Černý, sledujete kanál Stíny zmizelých. Děkuji, že sledujete můj obsah. Budu rád za odběr a like. Příjemné sledování. Od té doby Michelle bojuje, chodí na schůzky, snaží se dokázat, že může být dobrou matkou. Dnešní soudní jednání je rozhodující. Pokud ho zmešká, může Joeyho ztratit navždy. Ale Michelle je ztracená. Soudní budova by měla být někde tady, ale nic jí nepřipadá povědomé. Stojí na rohu ulice, zmatená a nervózní, když uslyší hlas. Nabízím svezení. Podívá se nahoru. Muž v autě. Někdo, koho zná. Je to Ariel Castro. Zná ho jen okrajově přes jednu z jeho dcer. Je řidičem školního autobusu. Zdá se neškodný, přátelský. Michelle se uvolní. Díky bohu, pomyslí si. Někdo, kdo může pomoct. Snažím se dostat k soudu, říká mu. Mám tam schůzku kvůli svému synovi. Castro se usměje. Nastup, odvezu tě tam. Michelle nastoupí do auta. Netuší, že právě udělala nejhorší rozhodnutí svého života. Během jízdy je Castro uvolněný. Vede malou konverzaci. Pak zmíní něco, co Michelle rozzáří tvář. Víš, říká, mám doma štěňata. Chceš jedno pro svého syna? Michelle srdce poskočí. Štěně? Joey by štěně miloval. Bylo by to perfektní, až ho zase získá zpět. Opravdu? Ptá se. Jasně, odpoví Castro. Můžeme se rychle zastavit, vybereš si jedno a pak tě odvezu na schůzku. Auto zabočí na Seymour Avenue a zastaví před nenápadným domem. Michelle následuje Castra dovnitř, už si představuje Joeyho radost, až uvidí štěně. Myslí na soud, na druhou šanci, na to, že bude dobrou matkou. Nečeká nebezpečí. Zatím ne. Castro za ní zavře dveře. Zvuk zamykání přiměje Michelle se ohlédnout. Než stihne pochopit, co se děje, Castro ji chytí. Prodlužovací kabel omotá kolem jejího krku. Ruce jí přitáhne za záda, nohy sváže. Do úst jí strčí ponožku, aby nemohla křičet. Michelle oči rozšíří hrůzou. Snaží se bránit, ale Castro je silnější a větší. Přiblíží se a jeho hlas je chladný. Neodejdeš odsud dlouho. Michelle začne plakat a přes ponožku prosí. Snaží se mu říct o Joeym, o soudu, o tom, že musí jít. Castro sáhne do její kapsy a vytáhne fotografii, kterou stále nosí u sebe. Jedinou fotku svého syna. Drží ji před jejíma očima a pomalu, záměrně ji trhá na malé kousky. Už svého syna nikdy neuvidíš, říká. Táhne Michelle po schodech dolů.
Její hlava naráží na každý stupeň. Sklep je tmavý, chladný a zapáchá. Všude je špína. Když se rozsvítí světlo, potkají se s krysami, které prchají. Castro jí kolem krku omotá těžké řetězy, kov je studený a těžký na kůži. Nasadí jí motocyklovou helmu. Řetězy tlačí na krk, Michelle sotva dýchá a ztratí vědomí kvůli nedostatku kyslíku. Když se probudí, noční můra pokračuje. Castro jí znovu a znovu napadá. Michelle ztrácí počet. V celém domě hraje hlasitá hudba, aby přehlušila její výkřiky. Hlasitá, dunivá hudba, která zajistí, že sousedi nic neuslyší. Dny splývají. Michelle zůstává spoutaná ve sklepě, v oblečení, které si oblékla na soudní jednání, na které nikdy nedorazila. Nahoře, ve skutečném světě, si Michelina rodina uvědomí, že je pryč. Její babička podává policii hlášení o zmizení. Michelle Knight, 21 let, byla naposledy viděna 23. srpna, oblečená v modrých šortkách a bílém tričku. Má určité duševní potíže a často se orientuje matně, ale policie to nebere vážně. Michelle už dříve utíkala. Měla těžký život a ztratila péči o svého syna. Předpoklad je jednoduchý. Zlobila se a odešla. Provede se základní vyšetřování. Pár výslechů, procházení sousedství, pak případ zůstane nevyřešený. O 15 měsíců později je Michelino jméno vymazáno z národní databáze zmizelých osob. Pro systém už není nezvěstná. Je prostě pryč. Další mladá žena, která nechtěla být nalezena. Ale Michelle zoufale chce být nalezena. Je spoutaná ve sklepě jen pár kilometrů od místa, kde ji rodina hledá. Každý den myslí na Joeyho, jestli je v pořádku, jestli si ji pamatuje, jestli ho někdy znovu obejme. Co Michelle neví, je, že její noční můra se brzy zhorší, protože Ariel Castro je závislý na pocitu moci, na vzrušení z kontroly a 7 měsíců potom, co unesl Michelle, ta počáteční euforie začíná mizet. Potřebuje to znovu zažít a tak jde hledat další oběť. 21. dubna roku 2003 Amanda Berry právě včera oslavila 17. narozeniny. Pracuje na večerní směně v rychlém občerstvení a přemýšlí o svém věku, o plánech na život. Po skončení směny volá sestře, aby ji vyzvedla. Sestra je ale ještě v práci a nemůže přijít. Amanda zkouší zavolat kamarádce, ale nikdo nebere telefon. Je to v pořádku, myslí si. Bydlí jen pár bloků odtud. Začne jít domů. Je to cesta, kterou už šla 100krát. Známé ulice, známé domy, bezpečné. Nebo si to alespoň myslí. Amanda si všimne dodávky zaparkované na chodníku, která jí blokuje cestu. Musí ji obejít. Když se podívá dovnitř, uvidí muže a dívku. Dívka jí připadá povědomá, možná ze školy. Amanda se zdvořile usměje a pokračuje v chůzi. O minutu později se dodávka přiblíží k ní. Potřebuješ svezení? Ptá se muž. Amanda se na něj podívá pozorněji. Poznává ho. Ariel Castro. Chodila do školy s jeho dcerami. Znají se. Je v bezpečí s ním. Jsem v pohodě, říká Amanda. Bydlím blízko. Ale Castro je vytrvalý a přátelský. Zmiňuje, že jeho syn kdysi pracoval v tom rychlém občerstvení. Povídají si, buduje si její důvěru. Amanda si všimne, že dívka už v dodávce není. Kam asi šla? Castro vysvětluje, že je u něj doma. Chceš ji vidět? Zastavíme se na chvilku. Amanda váhá. Je unavená z práce a chce jít domů. Ale to je přece táta její kamarádky. Co by se mohlo stát, když se jen na chvíli zastaví? Jasně, říká. Nastoupí do dodávky. Cestou na Seymour Avenue spolu Amanda a Castro vedou nenucený rozhovor. Ptá se na školu, na práci. Chová se mile, normálně. Když dorazí k domu, Castro vede Amandu dovnitř. Říká, že asi právě koupe jednu ženu. Nech mě ti ukázat dům, než počkáme, navrhuje. Vede Amandu do patra a ukazuje jí ložnici, kde spí mladá žena. Amanda ji nezná. Neví, že dívka je Michelle Knightová. Netuší, že Michelle je v tomto domě připoutaná už 7 měsíců a že se k ní brzy přidá. Castro pak Amanda vede do jiné ložnice.
Najednou se jeho chování změní. Přátelskost zmizí. Svlékněte kalhoty, rozkazuje. Amanda cítí, jak jí v žilách tuhne krev. Snaží se ustoupit, ale nemá kam. Castro blokuje dveře. Chytí ji a násilím ji přitlačí k zemi. Připoutá jí zápěstí a kotníky lepicí páskou. Přidá ještě opasek přes pásku u kotníků, aby byla pouta pevnější. Pak ji táhne do sklepa, kde je připoutaná i Michelle. Castro přiváže Amandu ke sloupu a nasadí ji na hlavu helmu. Přiblíží se a zašeptá. Když budeš ticho, pustím tě domů. Lež. Amanda to ještě neví. Zoufale přikyvuje. Ano, cokoliv, jen mě prosím pusť domů. Castro ji tam nechá samotnou ve tmě. Amanda slyší někde poblíž televizi, ale nevidí nic. Helma jí zakrývá zrak. Řetězy jsou tak těsné, že se sotva může pohybovat. Začne plakat a křičet. Nikdo nepřichází. Hodiny plynou. Dny. Amanda ztrácí pojem o čase v té temnotě. Nahoře mezi tím rodina Amandy panikaří. Okamžitě hlásí její zmizení. Tohle není jako u Michelle. Amanda nemá za sebou žádnou problematickou minulost. Neutekla. Byla unesena. Policie a FBI se do případu zapojí hned. Amanda matka, Lana Millerová, se stává tváří pátrání. Objevuje se v médiích, organizuje modlitební shromáždění, lepí plakáty s Amandinou tváří po celém městě. Lana prosí každého, kdo má informace, aby se ozval. Amanda je nezvěstná od konce dubna. Týden po únosu Castro udělá něco krutého. Použije Amandin telefon a zavolá její matce. Když Lana zvedne, slyší mužský hlas. Mám Amandu, je v pořádku. Domů se vrátí za pár dní. Použije její přezdívku, Mandy, kterou znají jen blízcí. Lana je zdrcená a vyděšená. Prosí volajícího, aby jí dceru vrátil, ale hovor končí. FBI lokalizuje hovor na 2 ulice od Castrova domu. Jsou tak blízko. Hlídkují v okolí, čekají, ale Castro už telefon nezapne. Po týdnech sledování bez výsledku to vzdávají. Amanda je jen pár ulic od nich, připoutaná ve sklepě, čeká na záchranu, ale nikdo ji nenajde. Castro nakonec přesune Amandu ze sklepa do ložnice v patře. Připoutá ji k radiátoru. Místnost je jako malý sklípek. Na podlaze je špinavá madrace, v rohu kbelík, který Amanda musí používat jako záchod. Vůně je nesnesitelná. Neustálé ponižování. Amanda cítí, jak se hroutí, ale je chytrá. Soustředí se na přežití. Už během prvního týdne se Castro ptá, jestli něco nepotřebuje. O malovánky, něco na zabavení. Amanda rychle přemýšlí. Můžu mít něco na psaní? Ptá se. Castro jí přinese malý deník s klíčem. Amanda začíná psát, ale opatrně. Nemůže psát přímo o tom, co se děje. Castro by to mohl číst. Takže vymyslí kód. Na začátku každé stránky píše číslo a za něj x. Například 3x, 4x, 5x. Číslo znamená, kolikrát jí Castro toho dne zneužil. Vytváří důkazy, zaznamenává vše, protože hluboko uvnitř věří, že se dostane ven. A až to přijde, chce, aby Castro byl potrestán za všechno, co jí udělal. V jednom z prvních zápisů Amanda píše o Castrovu slibu. Řekl jí, že bude doma před létem. Ještě jen 2 měsíce, řekl. Je mladá, dostane zpět svůj život. Léto přijde a odejde. Amanda je stále připoutaná v té místnosti. Stále čeká a doufá. Mezitím Lana nikdy nepřestává bojovat. Objevuje se v televizních pořadech, všude, kde ji pustí. V listopadu 2004 vystoupí v pořadu s médii, která tvrdí, že vidí budoucnost. Před živým publikem Lana ptá, jestli je její dcera ještě naživu. Médium zavře oči, chvíli dramaticky mlčí a pak řekne. Není naživu, zlato. Tvoje dcera je v nebi, je ve vodě. Lana je zničená. Sundá všechny fotky Amandy, daruje její počítač. Část ní umírá, ale úplně se nevzdává. Něco v ní stále doufá, stále věří. Pokračuje v pátrání, i když jí zdraví slábne. Uvnitř domu Amanda sleduje zprávy na malém televizoru.
Vidí svou matku na obrazovce, jak prosí o informace. Amanda píše do deníku, adresuje zápisky své matce. Matko, nemůžu se dočkat, až půjdu domů. Co Amanda neví je, že stres zabíjí Lanu. Žal a nejistota jsou pro matku příliš těžké. 3. března 2006 Lana Millerová umírá na selhání srdce. Její pouhých 43 let. Rodina říká, že zemřela na zlomené srdce. Strávila 3 roky hledáním Amandy. 3 roky tiskových konferencí, modlitebních shromáždění a bezesných nocí. Nikdy se nedozvěděla, že její dcera je naživu. Nikdy netušila, že Amanda je jen pár kilometrů daleko a každý den na ní myslí. Amanda se o matčině smrti dozvídá z televize. Zprávy ji oznámí. Její srdce se rozbije. Pokračuje v psaní deníku, ale zápisky jsou teď jiné. Matko v nebi, píše. Dívka, která byla unesena v 16, ztratila svou největší ochránkyni, ženu, která nikdy neztratila naději. Teď je Amanda skutečně sama, nebo si to alespoň myslí. Protože dole, v jiné zamčené místnosti, je stále připoutaná Michelle. Stále přežívá a myslí na svého syna Joeyho. Tyto 2 ženy ještě netuší, že brzy nebudou samy. Ariel Castro začíná být zase neklidný. Už je to rok, co unesl Amandu. Zrušení opadá. Potřebuje další dávku moci. Další oběť, kterou bude ovládat. A přesně ví, koho chce. 2. dubna 2004 14letá Gina de Jesus jde ze školy domů s kamarádkou Arlene Castro. Dívky jsou blízké, chtějí spolu trávit čas, takže Arlene zastaví u veřejného telefonu a volá své matce. Může přijít Gina? Matka řekne ne. Dívky jsou zklamané, ale přijmou to. Rozloučí se u telefonu. Arlene jde jedním směrem, Gina sama domů. Zpočátku si Gina nevšimne, že ji někdo sleduje. Když se auto zastaví vedle ní, otočí se a usměje se. Je to Arlenin otec, pan Castro. Někdo, koho zná a komu důvěřuje. Viděla jsi Arlene? Ptá se Castro. Jo, šla támhle, odpoví Gina. Pomůžeš mi ji najít? Zeptá se. Nasedni, půjdeme ji hledat spolu. Zdá se to rozumné, normální. Gina nastoupí do auta. Nemá tušení, že dělá osudovou chybu. Castro nejede tam, kam Arlene šla. Jede na Seymour Avenue. Když dorazí k domu, řekne Gině, že potřebuje pomoct s nějakým vybavením. Pojď dovnitř na chvíli. Gina ho následuje, ale jakmile jsou uvnitř, Castro se začne chovat divně. Přestane mluvit o vybavení. Místo toho si začne upravovat obočí, knír a chloupky v nose přímo před ní. Gina se cítí nepříjemně. Něco není v pořádku. To nedává smysl. Pak Castro sáhne po ní a dotkne se jí nevhodným způsobem. Gina se prudce odtáhne. Můžeš skončit ve vězení, říká. Je mi jen 14. Castro chvíli přemýšlí, pak přikývne. Máš pravdu, měla bys odejít, ale použij vchod do sklepa, ne hlavní dveře. Gina se neptá, chce jen pryč. Castro ji vede do sklepa, ale Gina si její úleva rychle vytratí, když si uvědomí pravdu. Odtud není úniku. To byla vždy past. Castro na ní zaútočí. Snaží se jí připoutat řetězy, ale nejsou dost utažené. Gina se osvobodí, uteče a kopne ho do holeně. Křičí co nejhlasitěji. Pomoc, někdo mi pomoz. Ale rádia jsou zapnutá. Castro to naplánoval. Hlasitost v suterénu i v obývacím pokoji je tak vysoká, že její výkřiky nikdo venku neslyší. Castro ji přemůže, je větší a silnější. Tentokrát řetězy pevně přiváže. Gina pláče, je vyděšená. Je jí 14 a netuší, co jí čeká. Co neví je, že opatro výš jsou další 2 mladé ženy připoutané v zamčených místnostech. Jedna z nich je tu už téměř 2 roky, druhá rok a teď je tu i Gina. Castro si postavil dům hrůzy, o kterém venkovní svět nemá tušení. 3 ženy, 3 zamčené dveře, 3 ukradené životy. Castro měl přesně to, co chtěl. Úplnou kontrolu nad 3 lidmi. Mohl dělat cokoliv, kdykoliv, bez následků. Nikdo nepřicházel.
Nikdo nehledal dostatečně důkladně. A on to věděl. Ale mít 3 vězně přinášelo nové výzvy a rizika. Castro musel zajistit, aby se ženy nikdy nespojily proti němu, aby si nikdy zcela nevěřili, protože 3 hlasy jsou hlasitější než 1, 3 mysli jsou chytřejší než 1. Castro pochopil základní pravdu o moci. Pokud by se vězni spojili, jeho kontrola by se zhroutila. Proto se snažil zničit jakoukoliv možnost, že by k tomu došlo. Podmínky uvnitř domu na ulici Seymour Avenue připomínaly scénu z hororu, ale nebyla to fikce. Bylo to skutečné a odehrávalo se to v obytné čtvrti v americkém městě. Žena, která byla v domě nejdéle, znala každý kout sklepa, každý řetěz, každý prasklý kus zdi. Věděla, jak zní Castrovi kroky na schodech a co přijde, když je uslyší. Pokaždé to bylo stejné. První zimu v zajetí strávila zcela nahá. Měsíce jí Castro dával jen tenkou plachtu. Zimy v Clevelandu jsou kruté, mráz a ostrý vítr. Ale ve sklepě pronikal chlad skrz zdi a žena se neustále třásla. 8 měsíců nesměla sprchu. Špína se usazovala na její kůži i ve vlasech. Castro ji chtěl zlomit a ponížit a dařilo se mu to. Situace druhé ženy byla jiná, ale stejně zdrcující. Byla zavřená v místnosti nahoře, velikostí připomínající spíš. Na podlaze měla za postel zašpiněnou madraci, v rohu kýbl jako toaletu. Ten kýbl zůstal s ní v místnosti a po několika dnech se zápach stal nesnesitelným. Žádná alternativa, žádný přístup na toaletu, žádná důstojnost, jen přežití. Okna byla zazděná, nejen zakrytá, ale úplně nahrazena pevnými dřevěnými deskami. Sluneční světlo do domu nepronikalo. Byla tam stálá tma, den a noc vypadaly stejně. Čas ztratil význam. Ženy přestaly vnímat týdny, měsíce, roční období. Jediný způsob, jak věděli, že čas plyne, bylo občasné povolení sledovat televizi. Nejmladší z nich byla připoutaná po boku první ženy v té samé místnosti v horním patře. Sdíleli jednu špinavou madraci. Castro to udělal záměrně. Chtěl je spolu, izolované od třetí ženy. Oddělené, rozdělené. Protože rozdělení bylo jeho největší zbraní. Krmili je jen tak, aby přežili. Jedno malé jídlo denně, někdy i méně, většinou rychlé občerstvení. Sousedi ho občas viděli, jak brzy ráno přichází s velkými plastovými taškami z restaurace. Nikdo se neptal. Muž kupuje snídani pro rodinu. Nic neobvyklého. Sprchy byly privilegium, které Castro dával zřídka, maximálně 2krát týdně. I tehdy byly podmínky ponižující. Jedna z žen si pamatovala, že kdykoliv jí bylo dovoleno se sprchovat, Castro tam stál a sledoval ji. Kontroloval i tu nejzákladnější lidskou potřebu. Ženy byly vystaveny útokům téměř denně, někdy i několikrát za den. Jedna z nich si vedla deník, kde si zapisovala počet útoků. 3, 4, 5krát. Stránky se plnily, čísla rostla. Každý zápis byl jizvou, kterou nemohla vidět, ale kterou si ponesla navždy. Když Castro útočil, někdy to dělával před ostatními ženami. Jedna byla nucena sledovat, jak útočí na druhou. Další slyšela pláč z jiné místnosti. Psychické týrání bylo stejně promyšlené jako fyzické. Castro chtěl, aby byly zlomené, vyděšené, beznadějné. Aby jejich výkřiky nedosáhly ven, pouštěl po celém domě hlasitou hudbu, která vše přehlušila. Basové tóny vibrovaly zdmi. Sousedi často slyšeli hudbu z jeho domu a mysleli si, že jen hraje na baskytaru. Byl v okolí známý jako talentovaný hudebník. Nikoho to nenapadlo zpochybnit. Žena, která byla v zajetí nejdéle, otěhotněla během těch let 4krát nebo 5krát. Reakce Castrova byla vždy stejná, krutá a brutální. Bil ji, dokud neprodělala potrat. Opakovaně ji udeřil do břicha, mlátil ji činkami, házel o zeď, hladověl ji. Násilí bylo tak silné, že její tělo bylo trvale poškozené a už nikdy nemohla mít děti. Jednou jí Castro zlomil čelist činkou. Kost se rozdrtila. Bolest musela být nesnesitelná, ale nebyl žádný lékař, žádná nemocnice, žádná léčba. Musela se hojit sama v té tmě bez jakékoliv lékařské péče.
Žena měla kdysi i štěně, které pojmenovala Lobo. Pes byl jejím jediným opravdovým útěchou, společníkem v tom nočním můru. Milovala ho z celého srdce. Jednoho dne Lobo kousl Castro, když ho chtěl chránit. Castro psa chytil za krk a okamžitě ho zabil přímo před jejíma očima. Bylo to varování, demonstrace moci. Castro jí dal jasně najevo, co se stane, když někdo nebo něco se mu postaví. Pes je mrtvý, ty budeš další. Ale žena se zlomit nenechala. Ne úplně. Stala se nejodvážnější ze všech tří. Když s ním mluvila, neoslovovala ho jeho jménem, ale říkala mu ty chlapíku. To ho rozzuřilo a několikrát jí za to potrestal. Ale ona to dělala dál. Vysvětlila to jednoduše. Chtěl mě zlomit, ale to nejde, když už jsi jednou zlomený. Můžeš být jen silnější. Castrova manipulace přesahovala fyzické týrání. Psychicky je rozkládal kousek po kousku, den za dnem. Neustále je testoval. Dělal hluk, jako by odcházel z domu, hlasitě zavřel hlavní dveře, nastartoval auto a odjel. Ženy měly bušení srdce. Je pryč? Měli bychom zkusit utéct? Měli bychom běžet? Ale Castro se tiše vrátil jiným vchodem, kontroloval je, jestli se nesnažili něco podniknout. Pokud ano, trest byl krutý. Bil je, vyhrožoval smrtí, připomínal, že nikdo nepřijde, aby je zachránil. Kvůli těmto testům ženy nikdy nemohly věřit, že Castro opravdu odešel. I když byl dům několik hodin tichý, seděli nehybně, báli se pohnout, báli se doufat. Byl to vězení uvnitř vězení. Řetězy svazovaly jejich těla, ale strach ovládal jejich mysl. Castro vytvořil v domě také pokřivenou ekonomiku. Dávala ženám malé peněžní částky, které mohly použít na nákup jídla nebo základních potřeb přímo od něj. Ale kdykoliv chtěl, mohl jim tyto peníze odebrat jako trest nebo prostředek kontroly. Připomínal jim tím, že on rozhoduje o všem, co jedí, kdy jedí, co nosí, jestli žijí nebo umírají. Aby ženy nikdy zcela nevěřily jedna druhé, Castro je protiváhal. Když Gina přišla poprvé, dal jí ten nejlepší pokoj, nechal jí jíst první a ukázal jí drobné laskavosti, které Michelle a Amandě nikdy neprojevoval. To vyvolalo zášť, přesně tak, jak Castro zamýšlel. Jednoho dne dal Amandě malý dárek, ale druhý den ji zcela ignoroval. Před ostatními chválil Michelle a pak na ní křičel, když byli sami. Neustálé střídání nálad drželo všechny tři ženy v nejistotě, zmatení a neschopné vytvořit jednotný postoj proti svému vězniteli. Jedním z nejděsivějších okamžiků celého zajetí bylo, když Castro donutil Ginu hrát s ním ruskou ruletu. Ukázal jí zbraň a tvrdil, že do ní vložil jednu náboj. Střídali se, ukazovali si zbraň a mačkali spoušť. Gina se třásla. Bylo jí tehdy 19, ale cítila se jako vystrašená 14letá dívka, která před lety nastoupila do Castrova auta. Myslela, že zemře přímo tam, ale něco v ní se změnilo. Vzplanul v ní plamínek vzdoru. Když přišel její čas, chtěla zmáčknout spoušť s nasměrovanou zbraní na Castra. Chtěla ho zastavit. Stiskla spoušť, co nejsilněji mohla. Nic se nestalo. Komora byla prázdná. Nikdo neví, jestli Castro zbraň skutečně nabil. Ale na jeden děsivý okamžik měla Gina v rukou moc života a smrti. Dne 23. května roku 2004 udělal Castro něco neobvyklého. Svolal všechny tři ženy do jedné místnosti. Ženy byly zmatené. Castro jim nikdy nedovolil být spolu takhle pohromadě. Co chystal? Zapnul televizi. Byl tam pořad, který se věnoval případům zmizení Amandy a Giny. Tři ženy seděly v šoku a sledovali, jak se jejich vlastní případy promítají na obrazovce. Reportéři rozhovořili rodinné příslušníky. Amanda matka, Lana, se objevila se zarudlýma očima od pláče. Žádala kohokoliv, kdo má informace, aby se ozval. Prosím, říkala, moje dcera je někde tam venku. Rodiče Giny také promluvili. Její otec Felix a matka Nancy. Mluvili o tom, že nikdy nevzdají hledání, že udrží naději naživu, že věří, že jejich dcera je stále někde tam.
Byla to muka přestrojená za televizi. Castro přesně věděl, co dělá. Chtěl, aby ženy viděly utrpení svých rodin, aby pocítili tíhu ubíhajících let, aby pochopili, že svět se posunul dál, že naděje slábne. Ale Castro udělal chybu. Neuvědomil si, co tato vysílání znamenají pro ženy. Protože vidět své rodiny na obrazovce, vidět odhodlání v jejich očích, dalo Michelle, Amandě a Gině něco, co jim Castro nikdy nemohl vzít. Důkaz, že jsou stále vzpomínány, stále hledány. Po té noci Gina řekla, že se v ní něco změnilo. Už nemohla Castra snést. Pohled na své rodiče na obrazovce v ní probudil něco hlubokého. Odhodlání, tichý hněv. Ale naučila se to skrývat. Naučila se před Castrem chovat normálně, usmívat se, když to očekával, poslouchat ho, když to vyžadoval. Protože Gina pochopila něco zásadního o přežití. Nepředvádíš nepříteli svou sílu, skryješ ji, čekáš a přežiješ, dokud nepřijde čas ji použít. Castro také používal televizi krutým způsobem vůči Michelle. Její zmizení sotva zaznamenala média. Její rodina neorganizovala velké kampaně. Nebyly žádné národní vzpomínkové akce, žádné dramatické předpovědi o jejím osudu. Systém ji úplně opustil. Po 15 měsících byla vymazána z databáze pohřešovaných. Zapomenuta. Castro to věděl a využíval to k ničení Michelleho ducha. Nikdo tě nehledá, říkal jí. Ukazoval na televizi, když se objevila Amanda matka, která prosila o návrat dcery. Vidíš to? Amanda má rodinu, která ji miluje. Bojují za ní každý den. Ale tvoje rodina. Pomalu kroutil hlavou. Ani nezajímá, že jsi pryč. Michelle říkala, že ta slova jí zasáhla víc než jakýkoliv fyzický úder. Nebylo to úplně pravda. Její babička nikdy nepřestala hledat. Její rodina pátrala svým tichým způsobem, ale ve srovnání s obrovskými kampaněmi za Amandu a Ginu byl Michelle případ neviditelný. Castro bezohledně využíval tuto neviditelnost. Nejsi ráda, že jsem si tě vzal? Jednou se ptal Michelle, jako by jí udělal laskavost. Jako by únos a utrpení byly projevem milosrdenství, řekla Michelle. Bolí to, protože někde v hloubi duše si kladla otázku, jestli nemá Castro pravdu. Jestli opravdu nikdo nezáleží. To bylo nejtemnější místo, kam její mysl kdy došla. Přes všechno si ženy našly způsoby, jak si zachovat kousky lidskosti. Castro jim zakazoval spolu mluvit. Postavil mezi místnosti zábrany, zavíral dveře, sledoval jejich rozhovory, ale ženy si našly cesty, jak ho oklamat. Když byly dveře zavřené, prostrkovali si pod nimi poznámky, kreslili obrázky, posílali si zprávy. Malá slova povzbuzení, připomínky, že nejsou sami. Vzácně, když Castro odešel na delší dobu, se ženy scházely. Tančili, zpívali, sledovali televizi. Jejich oblíbený pořad byl seriál o upírech. Společně sledovali díl a pak hodiny diskutovali o tom, co by se mohlo stát dál. Smáli se, vtipkovali, předpovídali. Sledovali jsme pořad a potom jsme 2 hodiny mluvili o tom, co se stane příští týden, řekla Amanda. Ty chvíle normálnosti byly pro ně záchranným bodem. Malými ostrůvky radosti v moři temnoty. Když Castro přišel domů, okamžitě to zkazil. Jeho kroky na schodech jim mrazily krev v žilách, ale v těch krátkých chvílích byly jen 3 ženami, které sledovaly televizi a smáli se spolu. Ne vězenkyněmi, ne oběťmi, prostě lidmi. Castro je také trýznil zvláštním rituálem. Místo, aby slavili narozeniny, dával jim dort k výročí dne, kdy je unesl, k dní jejich zajetí. Podával dort, jako by to byla oslava, dar. Byla to jedna z nejpsychicky krutějších věcí, které dělal. Proměnit nejhorší den jejich života v něco, za co měl očekávat, že budou vděčné. Castro vedl svůj dvojí život s děsivou lehkostí. Přes den řídil školní autobus pro městský školský obvod. Dělal to už 22 let. Děti ho znali, rodiče mu důvěřovali. Po škole vozil děti na své motorce. Byl součástí komunity, pevně zapojený do každodenního života. Večer hrál na basovou kytaru v místní salsové kapele. Byl talentovaný,
podle svých spoluhráčů jeden z nejlepších baskytaristů ve městě. Chodil do klubů, tančil s ženami, smál se s přáteli. Spoluhráči ho popisovali jako společenského a zábavného. Osobní život si držel v soukromí, ale to nebylo u hudebníků nic neobvyklého. Všichni respektovali jeho hranice. Griloval se sousedy. Jeden z nich, který bydlel naproti, vzpomínal, že spolu jedli žebírka a poslouchali salsu. Každý den Castro vycházel ven, vyzvedával poštu, povídal si s lidmi, opravoval svá auta a motocykly, hrál si se svými psy. Dělal všechno, co dělá běžný člověk. Byl tak přesvědčivý ve své masce, že se dokonce účastnil vigílie za dívku, kterou unesl, a držel ji připoutanou ve svém domě. Objevil se na shromážděních, kde stála rodina dívky s fotografiemi své pohřešované dcery. Objímal její matku, nabízel soustrast a pomáhal rozdávat letáky s výzvou k hledání. Dokonce jeho vlastní syn, student žurnalistiky, dělal rozhovor s matkou pohřešované pro novinový článek o zmizeních. Castro ten článek četl. Pravděpodobně se cítil nepřemožitelný, když četl o svých zločinech, psaných jeho vlastním dítětem, které netušilo pravdu. Castro se dokonce připojoval k pátracím skupinám a pomáhal policii hledat dívku. Chtěl mít přístup k informacím o vyšetřování, potřeboval vědět, jestli se blíží k pravdě, a zároveň si chtěl být jistý, že není podezřelý. Konec konců, dívka byla naposledy viděna s jeho dcerou. Jak lépe odvrátit podezření, než pomáhat jí hledat? A to fungovalo. Celých 10 let to fungovalo. Rodina Castrových pravidelně navštěvovala dům. Jeho matka za ním chodila, ale Castro jí nikdy nepovolil vstup dovnitř. Kontrolovali z verandy, mluvili spolu přes dveře. Jeho matka se nikdy neptala, proč nesmí dovnitř. Prostě to přijala. Jeho syn navštívil dům pouhé 2 týdny předtím, než byly ženy zachráněny. Všiml si, že některé části domu byly vždy zamčené. Sklepní dveře, půda, garáž. Všechny se zámky. Castro měl výmluvy. Dům je v nepořádku, v lednici nic není, přijď jindy. Syn dál nepátral. Při jedné z návštěv si všiml, že se otec chová zvláštně. Castro mu náhle položil otázku. Myslíš, že Amanda Berry bude někdy nalezena? Syn odpověděl, že si myslí, že je pravděpodobně mrtvá. Otcova reakce byla podivná. Mírný úsměv a slova. Opravdu? Myslíš si to? Syn si tehdy ničeho nevšiml. Netušil, že se ho otec ptá na ženu, kterou držel právě o patro výš. Pár dní před záchranou navštívil dům přítel jménem Ricky Sanchez. Přišel ukázat Castrovi baskytaru, kterou prodávali. Strávili spolu 2 hodiny v domě. Během návštěvy se zpoza domu objevila mladá dívka. Castro ji chytil za ruku a řekl: To je moje vnučka, pozdrav jí. Dívka však nepozdravila, jen stála tiše. Ricky si všiml něčeho zvláštního na jejím výrazu, ale nic neřekl. Castrové důvěřoval, znali se léta. Pak Ricky zaslechl zvláštní zvuky z patra. Zeptal se, co to je. Castro pokrčil rameny a řekl: Psy, mám tam psy. Ricky odešel, nevěnoval tomu pozornost. O pár dní později se pravda o těch zvucích dostala na veřejnost. V roce 2008 zastavila policie v Clevelandu Ariela Castra kvůli dopravní přestupku. Jel na motorce bez registrační značky, bez přilby a bez platné registrace. Policista ho zastavil, Castro byl klidný a spolupracoval. Řekl, že právě skončil směnu jako řidič školního autobusu a nechce přijít o práci kvůli banalitě. Policista provedl kontrolu, zjistil, že nemá trestní rejstřík, jen pár drobných přestupků. Rozhodl se místo zatčení udělit pokutu a nechat ho odjet na motorce domů. Nechtěl kvůli tomu připravit školního řidiče o zaměstnání. Policista později řekl, že za svou kariéru provedl 10 000 zatčení, ale na Castrovi mu něco připadalo nevinné, obyčejné. Nic na něm nevzbudilo podezření. Právě v tu chvíli byly 3 ženy připoutané v jeho domě, méně než 2 kilometry daleko, čekající na to, až si jich někdo všimne, až někdo položí správné otázky. Nikdo to zatím neudělal. 6. května 2013,
Úterní ráno. Nic na tomto dni nevypadalo jinak, než na jiné dny v ulici Seymour. Slunce svítilo, ptáci zpívali, sousedé odcházeli do práce, děti šly do školy. Vevnitř domu číslo 2207 se probudily 3 ženy. Jako každý den za posledních 10 let, připoutané, hladové, vystrašené. Začínal další den v pekle, ale něco mělo brzy všechno změnit. Ariel Castro se ráno připravoval jako obvykle. Pohyboval se po domě s rutinní lehkostí. Kontroloval zámky, řetězy, dveře. Tento rituál dělal 1000krát. Každý den více než 10 let. Bylo to pro něj automatické, téměř bez přemýšlení. Vzal klíče, šel ke dveřím. Myslel na oběd, plánoval rychlé jídlo v restauraci. Vyšel ven, zavřel za sebou hlavní dveře, nastoupil do auta a odjel. Zapomněl zamknout velké vnitřní dveře. Byla to malá chyba, okamžik nepozornosti po 10 letech pečlivé kontroly. Castro ženy 100krát testoval, tak je naučil, že i když nechal dveře otevřené schválně, nikdy se nepokusili uniknout. Tresty byly příliš tvrdé, tuhle lekci si odnesli bolestně. Ale dnes to bylo jiné. Dveře nezamkl záměrně, prostě zapomněl. A právě ten jediný moment nedbalosti měl všechno změnit. Uvnitř domu se 6letá Jocelyn volně pohybovala, jako vždy, když její otec nechal dveře otevřené. Poskakovala po schodech s energií, jakou může mít jen dítě v takovém místě. Prohledávala přízemí, kuchyň, obývací pokoj, garáž. Nikde nebyl Castro. Jocelyn se vrátila nahoru k matce. Tvář měla zmatenou a ustaranou. Jako to umí jen malé dítě, když něco není v pořádku, ale nedokáže to vysvětlit. Mami, řekla, tatíka nikde nevidím, tatíka není tady, jeho modré auto tu není. Amanda cítila, jak jí srdce bije rychleji. Castro zmizel, věděla to. Ale opravdu odešel, nebo to byl zase jeden z jeho testů? Myslela na všechny možnosti. Castro je mnohokrát oklamal. Předstíral odchod, pak se tiše vrátil, zkontroloval, jestli se pohnuli, jestli se pokusili utéct. A pokud ano, trest byl krutý. Amanda řekla Jocelyn, aby se podívala ještě jednou. Ať zkontroluje garáž a zahradu, jestli tam tatínek není, jestli si s nimi nehraje. Jocelyn poslušně šla dolů a znovu prohledávala. Vystřídala patra několikrát. Vždycky se vrátila se stejnou zprávou. Tatínek tu není, jeho auto opravdu zmizelo. Amanda seděla a poslouchala. Dům byl tichý. Žádné kroky, žádný motor auta, žádná známka Castrové přítomnosti. Minuty se táhly jako hodiny. Její tělo bylo napjaté, každý sval sevřený. Polovina z ní chtěla utéct, druhá polovina byla paralyzována strachem. Pak zkusila dveře. Otevřely se. Amanda stála na chodbě, ruce se jí třásly. Slyšela, jak jí buší srdce v uších. Pomalu sestupovala po schodech, krok za krokem. Každé vrzání podlahy jí přimělo stuhnout a čekat, jestli se Castro neobjeví ze stínu, jestli na ní nečeká past. Ale nic se nestalo. Dům byl prázdný. Castro opravdu odešel. Amanda došla ke vchodovým dveřím. Otevřela je. Za nimi byly další dveře. Síťované dveře z tenkého drátěného pletiva a kovového rámu. Byly zamčené na visací zámek, těžký řetěz omotaný kolem kliky pevně sepnutý. Amanda zírala na ten zámek. 10 let. 10 let zajetí. 10 let řetězů, tmy a utrpení. A teď stál mezi ní a světem právě ten jeden visací zámek. Chytila kliku a zatáhla. Dveře se pootevřely, jen na malý rozparek, dost na to, aby protáhla ruku ven do skutečného vzduchu. Teplý jarní vzduch. Poprvé za dlouhá léta cítila na své kůži sluneční paprsky a pak vykřikla. Pomozte mi, někdo mi prosím pomozte, snažím se dostat ven. Naproti na verandě seděla 75letá žena, která si užívala odpolední slunce.
Okamžitě zaslechla křik. Byl hlasitý, zoufalý, plný strachu. Podívala se nahoru a spatřila ruku zoufale se natahující skrz škvíru ve dveřích domu. Rychle přeběhla přes ulici. Když byla blíž, rozeznala tvář ženy za dveřmi. Mladá žena plakala, třásla se a prosila o pomoc. Jmenuji se Amanda Berry, řekla žena. Prosím, pomozte mi dostat se ven. Žena na verandě zůstala s otevřenýma očima. Amanda Berry. Každý v Clevelandu zná to jméno. Bylo na plakátech a v televizi po celých 10 let, ale Amanda Berry byla mrtvá. Tak tvrdila věštkyně. Všichni tomu věřili. Nemůžeš být Amanda, řekla žena. Amanda je mrtvá. Jsem to já, naléhala žena. Prosím, musím odejít dřív, než se on vrátí. Žena se snažila pomoci. Chytila dveře a táhla ze všech sil. Ale byla už stará, měla artritídu. Její ruce nebyly dost silné, aby dveře prolomila. Zámek držel pevně. Amanda dál křičela a prosila. Její ruka zoufale mávala ve škvíře ve dveřích. V tu chvíli to uslyšel muž, který právě přicházel z obchodu s jídlem. Chystal se sednout a jíst, když ho křik upoutal. Podíval se a uviděl zmatek u domu. Žena, jejíž ruka trčela ze dveří, a starší žena, která se jí snažila pomoci. Muž neváhal, přiběhl na verandu a rychle zhodnotil situaci. Zámek byl pevný, táhnout dveře nepomůže. Kopni do spodní části, řekl ženě. Já kopnu zvenku. Amanda rychle přikývla. Oba začali kopat znovu a znovu. Kovový rám se chvěl, drátěná síťka vibrovala s každým úderem. Poprvé, podruhé, potřetí. Dveře povolily. Po 4. a 5. kopnutí se objevila prasklina. Pak se otvor zvětšil. Malý, ale dostatečný. Amanda se sesunula na kolena, pevně objala malou dívku a protáhla se otvorem ven do slunečního světla. Do čerstvého vzduchu, pryč z domu, který byl jejím vězením 10 let. Amanda se zakymácela na nohou. Dívka plakala. Amanda také. Její nohy se třásly tak, že sotva stála. Přesto doběhla k sousednímu domu a bouřila na dveře. Někdo je otevřel. Amanda se naposledy ohlédla k domu a pak vytáhla telefon a vytočila tísňovou linku. Hovor navázali v 5:52 odpoledne. Dobrý den, policie, pomozte mi. Jsem Amanda Berry. Byla jsem unesena a 10 let chyběla. Teď jsem tady. Teď jsem volná. Hlas operátorky byl klidný a profesionální, ale pod tím klidem se něco změnilo. Něco obrovského se dělo. Zůstaňte tam s těmi sousedy. Až přijde policie, mluvte s nimi, řekla operátorka. Muž, který slyšel křik, vyprávěl. Jel jsem z obchodu s jídlem, když jsem uslyšel křik. Šel jsem ven a viděl tu ženu, jak se zoufale snaží dostat z domu. Šel jsem na verandu a ona řekla, pomoz mi dostat se ven, byla jsem tady dlouho. Myslel jsem si, že jde o domácí násilí, tak jsem dveře otevřel. Ale tělem se tam nevešla, jen rukou. Tak jsme kopali do spodní části a ona vyšla s malou holčičkou a řekla, zavolejte 911. Amanda nemohla čekat. Její hlas se třásl a stoupal. Potřebuju je teď. Potřebuju je dřív, než se on vrátí. Vysíláme je, jakmile bude volný vůz, odpověděla operátorka. Ne, řekla Amanda s praskajícím hlasem. Potřebuju je teď, prosím. Operátorka potvrdila, že okamžitě vysílají jednotky. Amanda pak poskytla jméno muže, který ji držel. Ariel Castro, 52 let, hispánského původu, bydlí na adrese Seymour Avenue 2207. Dispečer informace předal hlídce. Současně muž, který pomáhal, také volal na tísňovou linku. Jeho hlas byl hlasitý, rychlý, bez zábran. Hej, poslouchejte tohle. Právě jsem přišel z obchodu a ta žena se snaží dostat z domu vedle mě. Říká, že ji unesli s dcerou a byli tam zavření. Dispečer okamžitě spojil 2 volání. Stejná adresa, stejný příběh. To bylo skutečné.
V 5:54 dorazila první policejní hlídka na Seymour Avenue. Uviděla Amandu stát venku s malou dívkou v náručí. Dítě plakalo, Amanda také. Vypadala vyhublá, vyčerpaná, jako by neviděla slunce celé roky. A to bylo pravda. Policisté se podívali na její tvář. Znali ji. Viděli její fotografii 1000krát na plakátech pohřešovaných osob. Byla to Amanda Berry, dívka, která zmizela před 10 lety. Ta, kterou všichni považovali za mrtvou. Policista Michael Tracy vystoupil vpřed. Paní, jste Amanda Berry? Amanda rychle přikývla. Ano, jsem to já. A nejsem tu sama. V tom domě jsou další dívky. Musíte tam jít, musíte je dostat ven. Policisté nepotřebovali další vysvětlení. Vnikli dveřmi, kterými Amanda vylezla. Další policisté je následovali. Prohledávali přízemí se zbraněmi v rukou, kontrolovali každý pokoj i zákoutí. Sklep byl prázdný. Muž, co je držel, ženy přesunul dávno nahoru. Policista vyšel po schodech. Srdce mu bušilo. Policie z Clevelandu, volal. Je tady někdo? Pokud mě slyšíte, ozvěte se. Ticho. Pokračoval po chodbě nahoře. Dveře na obou stranách byly zavřené. Zkusil první kliku. Zamčeno. Vynutil si otevření. Pokoj byl prázdný. Šel k dalším dveřím. Jedna z dívek, Michelle Knight, seděla ve svém pokoji, když dole začal hluk. Slyšela Amandin křik a kopání do dveří, ale nerozuměla tomu. Nejprve si myslela, že muž chytil Amandu při pokusu o útěk. Myslela si, že jsou teď všichni v ohrožení, že je potrestá, že ji potrestá jako příklad ostatním. Michelle řekla druhé dívce, aby zůstala s ní, aby byla tichá a nehýbala se. Seděli spolu s bušícími srdci, poslouchali kroky, křik a zmatek ze spodu. Pak uslyšeli slova, která všechno změnila. Policie z Clevelandu, je tu někdo? Michelle se zastavilo dýchání. Policie. Opravdová policie. Ne muž, který se vydával za policistu. Ne zkouška. Slova se rozléhala domem jako modlitba, kterou někdo vyslyšel. Michelle otevřela dveře, vyšla do chodby a tam stál policista, který k ní spěchal. Jejich oči se setkaly. Na chvíli se nikdo nepohnul. Michelle nemohla uvěřit tomu, co vidí. Policista v chodbě domu, který ji držel, s očima plnými šoku a soucitu. Pak se něco v ní zlomilo. 10 let strachu, 10 let strádání, temnoty a beznaděje. Vše to na ní najednou dopadlo. Utíkala, vrhla se do náruče policisty a držela se ho ze všech sil. Vzlikala, třásla se a opakovala stále dokola. Zachránili jste mě, zachránili jste mě, nepouštějte mě, prosím, nepouštějte mě. Policistovi oči se naplnily slzami. Nemohl si pomoci. Obejmul tu malou, zlomenou ženu a držel ji. Jste teď v bezpečí, řekl. Jste v bezpečí. Za Michelle vyšla další dívka, Gina. Stála ve dveřním otvoru, mžourala do světla na chodbě. Její nohy byly slabé, celé tělo se třáslo. Podívala se na policistu a slzy jí tiše stékaly po tváři. Policista ohlásil přes vysílačku. Hlas se mu chvěl. Adam 23 na lince. Našli jsme je. Georgina de Jesus je tady. Michelle Knight je tady. Našli jsme je. Dispečerova odpověď zazněla přes vysílačku. Slova, která Cleveland čekal 10 let slyšet. Našli jsme je. Našli jsme je. Poprvé od doby, kdy byly uneseny, ty 3 ženy vyšly z toho domu, prošly předními dveřmi do odpoledního slunce. Michelle mžourala proti jasnému světlu. Více než 10 let nespatřila skutečné slunce. Na kůži to působilo cize, skoro bolestivě. K místu rychle přijeli sanitky. Záchranáři obklopili ženy. Michelle, Amanda, Gina a malá Jocelyn byly naloženy dozadu a odvezeny do nemocnice Metro Health. Ale ještě před odjezdem sanitek se stalo něco, co si Amanda zapamatuje navždy. Policisté ji nejdřív posadili dozadu do služebního auta. Poté přivedli Michelle a Ginu. Všechny 3 ženy společně doprovodili k sanitce. Poprvé po letech stály vedle sebe. Svobodné,
nespoutané, nadechující se čerstvého vzduchu. Michelle se podívala na Amandu. I přes všechno, co Castro udělal, aby je proti sobě postavil. Po všech manipulacích a hrách na mysl byly v té chvíli jen 2 přeživší. 2 ženy, které vydržely nepředstavitelné. Michelle pohlédla do očí Amandy a tiše zašeptala něco jednoduchého, co neslo tíhu celého desetiletí. Wow, opravdu jsme svobodné. Ve 18:16 policie dopadla Castra. Zastavil se na parkovišti u restaurace McDonald's. Policisté obklíčili jeho auto a otevřeli dveře. Castro na ně pohlédl výrazem, který se změnil z nejistoty na temnější pocit. Věděl, že jeho tajemství je pryč. Okamžitě ho spoutali. Ariel Castro, 52letý řidič školního autobusu, hudebník, soused, člověk stělesňující hrůzu. Jeho vláda strachu skončila. Castrovi bratři Pedro a Ono byli také zpočátku zatčeni. Ono byl ve voze s Castrem při zatčení. Oba byli podezřelí, ale vyšetřovatelé brzy zjistili, že o ženách nevěděli a nebyli do toho zapojeni. Obviněn byl pouze Ariel. V nemocnici se ukázal rozsah utrpení. Michelle byla v nejvážnějším stavu. Když ji lékaři poprvé vyšetřili, byli šokováni. Váha měla pouhých 38 kilogramů. Byla tak drobná a křehká, že si jí sestry zpočátku spletly s dítětem. Její tělo bylo hladověné a zraněné po více než 10 let. Sotva fungovala. Pak lékaři objevili něco ještě vážnějšího. Michelle měla v žaludku těžkou bakteriální infekci, která se nepozorovaně rozvíjela týdny. Infekce byla tak vážná, že jí lékaři řekli, že má jen pár dní života. Kdyby nebyla zachráněna, zemřela by v tom domě sama, spoutaná, a nikdo by o tom nevěděl měsíce, možná déle. Michelle strávila v nemocnici 5 dní. Infekce byla léčena, ale ostatní poškození už nikdy úplně nezmizí. Její zrak byl trvale poškozený po letech života v úplné tmě. Kostí obličeje měla zlomených několik, způsobených násilím. Čelist jí byla zlomena čínkou a její reprodukční systém byl zničen nucenými potraty. Už nikdy nebude moci mít děti. Amanda a Gina byly propuštěny následující den. Jejich fyzický stav byl lepší, ale psychické jizvy byly hluboké. Všechny 3 ženy byly diagnostikovány s komplexní posttraumatickou stresovou poruchou. Roky utrpení přetvořily jejich mysl. Důvěra byla zničena, pocit bezpečí se zdál nemožný. Normální svět byl po tak dlouhém věznění ohromující a zmatený. Když Michelle byla konečně propuštěna, nešla domů ke své rodině, šla k Gině. Vztah mezi ženami byl v některých ohledech silnější než rodinné vazby. Společně přežili, chránili se, drželi se při životě. Michelle a Gina spolu zvlášť sdíleli pokoj po mnoho let. Znali bolest jedna druhé velmi dobře. Jít k Gině domů bylo bezpečnější než kdekoliv jinde. Dům, ve kterém byli vězněni, byl zbourán 7. srpna roku 2013. Bylo to součástí dohody o vině. Michelle byla u demolice. Rozdávala žluté balónky lidem, kteří sledovali událost. Žluté balónky symbolizovaly ztracené děti. Předtím, než jeřáb začal pracovat, balónky vzlétly do vzduchu. Stovky balónků stoupaly vzhůru a mizely v oblacích. Pak teta Ginny převzala ovládání jeřábu a srazila dům k zemi. Stavba se rozpadla. Kousek po kousku byl dům hrůzy zničen. Během několika hodin nezbylo nic než hromada suti a prachu. Na místě, kde dříve stál dům na adrese 2207 Seymour Avenue, je nyní malý park a zahrada. Místo života tam, kde dříve byla smrt. Dům byl zcela odstraněn i z mapových služeb. Jakoby se svět snažil vymazat jakoukoliv stopu po jeho existenci. Castro čelil 977 trestním obviněním. Únos, znásilnění, těžké ublížení na zdraví, každý den věznění, každý útok, každý nucený potrat byl zdokumentován a obviněn zvlášť. Během soudního řízení Castro ukázal, kým skutečně je. V soudní síni tvrdil, že není monstrum. Říkal, že je nemocný, závislý. Tvrdil, že všechny styky byly dobrovolné a že ženy dobře zacházel. Soudce na něj nevěřícně hleděl.
Důkazy mluvily zcela jiným jazykem. Řetězy, lana, pásky, hladovění, nucené potraty, 10 let věznění. Castrovy výmluvy nebyly jen nepravdivé, byly urážlivé. Dokonce se odvážil svalovat vinu na jiné. Řekl, že kdyby policie zkontrolovala záznamy z blízké školy, chytili by ho hned po únosu Ginny. Kdyby ho vyslýchali, mohlo to skončit už tam. Tvrdil, že FBI ty dívky zklamalo. Jeho narcismus byl ohromující. I když seděl v soudní síni obviněný z ničení 3 životů, nedokázal přijmout odpovědnost. Svaloval vinu, hledal výmluvy. Opravdu věřil, že je obětí. Dne 26. července Castro přiznal vinu u 937 bodů obžaloby. Dohoda o vině mu ušetřila trest smrti. 1. srpna roku 2013 byl odsouzen na doživotí plus 1000 let navíc, bez možnosti podmínečného propuštění. Soudce se mu podíval přímo do očí a řekl: Nevyjdeš ven, je to jasné? Castro přikývl. Ano, rozumím, pane soudce. Na soudní jednání přišla jen Michelle. Postavila se, aby se s Castrem naposledy setkala. Podívala se na muže, který jí vzal 11 let života, který ji mučil, bil, zničil její tělo a snažil se zlomit její ducha. A řekla: Vzali jste mi 11 let života. Prožila jsem 11 let v pekle. Teď začíná vaše peklo. Překonám všechno, co se mi stalo, ale ty budeš čelit peklu na věky. Budu žít dál. Ty budeš umírat kousek po kousku, když budeš myslet na ty roky utrpení, která si nám způsobil. Můžu ti odpustit, ale nikdy nezapomenu. Castro nic neřekl, neměl co říct. Méně než 2 měsíce poté, 3. září roku 2013, byl Ariel Castro nalezen mrtvý ve své cele. Oběsil se prostěradlem přivázaným na okenní závěs. Dozorce ho našli 27 minut po poslední pravidelné kontrole. Castro byl pod zvláštním dohledem. Strážci měli kontrolovat jeho stav každých 30 minut kvůli jeho vysokému profilu, přesto se mu podařilo ukončit svůj život. Později bylo zjištěno, že 2 vězeňští dozorci falšovali záznamy o kontrolách. Castro zanechal několik ručně psaných poznámek, biblických veršů o vyznání a spáse. Jedna poznámka jednoduše zněla: Moje děti a vnoučata, srdcem obkroužená. Jména jeho rodiny byla nakreslena vedle, spolu srdíčky, květinami a hudebními notami. Oficiální verdikt zněl sebevražda. Dřívější zpráva naznačovala, že smrt mohla být nehodou způsobenou při nevhodném chování. Castro měl šortky stažené kolem kotníků. Na sobě neměl spodní prádlo, ale vyšetřovatelé mluvili s dalšími vězni, kteří potvrdili, že Castro v průběhu věznění hubnul. Jeho oblečení mu už nesedělo a neustále mu sklouzávalo. To vysvětlovalo jeho polohu, ve které byl nalezen. Castro byl po smrti spopelněn a jeho ostatky byly rozptýleny na neveřejném místě. Jeho rodina s ním odmítla mít cokoliv společného. Jeho bratři ho veřejně odsoudili a jeho syn Anthony ho ve vězení nechtěl navštěvovat. Jeho sestřenice Maria promluvila jménem rodiny a omluvila se obětem i jejich blízkým. Je nám nesmírně líto, řekla. Ty strašné věci se staly rukama někoho, kdo byl součástí naší rodiny. Chceme, aby oběti věděli, že rodina je plná dobrých, laskavých, štědrých a milujících lidí. 3 ženy si postupně budovaly nový život, krok za krokem, den za dnem. Michelle si změnila jméno na Lily Rose Lee a vydala 2 knihy o svých zkušenostech s názvem Najít sama sebe, život po temnotě. Dne 6. května 2016, v den výročí svého útěku, se provdala za Miguela Rodrigueze a založila organizaci Lily's Ray of Hope, která pomáhá přeživším týrání najít bydlení, oblečení a vzdělání. Dosud nezískala zpět opatrovnictví nad Joeym, jeho adoptivní rodiče jí však posílají fotografie a zprávy. Doufá, že se jednoho dne, až bude Joey dost starý, konečně setkají. Amanda se soustředila na to, aby vychovala Jocelyn v bezpečí a lásce. Malá dívka, která se narodila v suterénu, je teď teenagerkou vedoucí normální život. Amanda se také stala hlasem pro zmizelé.
V roce 2017 začala každý den moderovat pořad na místní televizi, kde představuje případy pohřešovaných osob. Dbá na to, aby jejich tváře byly vidět a jména nezapomenuta. To je její poslání. Zajistit, aby nikdo nezmizel, jako se to kdysi stalo jí. Gina získala řidičský průkaz, na který sněla už od svých 14 let, kdy byla unesena. Vrátila se do školy, získala maturitu a založila Clevelandské centrum pro pohřešované děti a dospělé. Se svou rodinou procestovala zemi a školila policii, jak správně podporovat rodiny pohřešovaných. Její rodiče nikdy nepřestali po ní pátrat a nyní Gina zajišťuje, že i ostatní rodiny dostanou stejnou péči. Amanda a Gina společně napsali knihu nazvanou Naděje. Dodnes zůstávají blízkými přátelkami, bohužel však už nejsou v kontaktu s Michelle. Roky manipulace ze strany Castra mezi ženami zanechaly treliny, které čas úplně nezahojil. Hry na mysl, vynucené soupeření a neustálé rozdělování. Tyto rány zanechaly jizvy stejně trvalé jako ty fyzické. Případ únosu v Clevelandu změnil pohled Ameriky na pohřešované osoby. Odhalil zničující selhání systému. Po 15 měsících byla Michelle vymazána z databáze. Ve druhém okrsku bylo 71 pohřešovaných osob a pouze jeden detektiv na všechny případy. Sousedi opakovaně hlásili podezřelé chování u Castra doma, ale nebylo jim věnováno pozornosti. Varovné signály o jeho násilné minulosti byly zdokumentovány, ale nikdy nebyly vážně vyšetřeny. A nejděsivější ponaučení ze všeho, zlo nevypadá vždy jako zlo. Ariel Castro byl školní autobusák, hudebník, soused, který griloval s lidmi v ulici. Účastnil se vigilů za dívku, kterou unesl, pomáhal při jejím hledání a díval se do očí její truchlící matky, které poskytoval útěchu, zatímco její dceru držel v zajetí ve svém suterénu. 10 let všechny klamal, svou rodinu, přátele, sousedy, policii i celou komunitu. Pravda je, že příšery nenosí masky navenek. Nosí obyčejné tváře, žijí běžné životy a někdy bydlí hned vedle vás. Ale Michelle Knight, Amanda Berry a Gina De Jesus přežili navzdory všemu proti desetiletí utrpení a systému, který je zklamal. Přežili, protože odmítli nechat si vzít to jediné, co se nedá spoutat. Sledovali jste kanál Stíny zmizelých? Děkuji za sledování a hezký den.